8:15, 10:03 a další online záznam do mýho deníčku. Jsem na cestě na trénink společně s mým trenérem, partnerem, masérem, láskou, no prostě všem. Popijím náš zelený ječmen. Určitě znovu výzvu. Pořád jsem ještě nezapomněla a pořád všechno dodržuju. Doufám, že i vy. Posilovna narvaná. No a tak snad na nějakých strojích, který budeme potřebovat, bude místo. Tak a to vypadá v sobotu dopoledne na Anquile. Prostě všichni makaj!